Závěr srpna patří v obci Černovír Ústí na Turici již tradiční soutěži v rolování slámy. Na návsi a v jejím okolí opět došlo na měření sil dětí i dospělých. Ve starší kategorii se na start postavili i několikanásobní vítězové a obhájci prvenství z loňska. Černovírské rolování se letos v obci, která je součástí města Ústí nad Orlicí, konalo již po osmé. Úvodní část programu patřila mládežnické soutěži, do které se zapojila 4 družstva. Děti mají samozřejmě kratí o polovinu menší, že to je 111 metrů s menším převýšením a s jednou zatáčkou a samozřejmě menším balíkem. A finále dětské soutěže bylo odstartováno. Do finále dětského klání se probojovaly 2 týmy. Z vítězství se nakonec radovalo družstvo nazvané Rebelové, které porazilo místní omladinu. Vůbec jsme netrénovali, prostě jsme jen tak sestavili družstvo a jeli jsme. Nejtěžší tady byla ta zatáčka, v té rychlosti se ten balík špatně otáčel, ale jinak si myslím, že to bylo dobré a jsme rádi, že jsme to vyhráli. Zatímco mládež měla takzvaně odpracováno a mohla převzít ceny, dospělé jejich měření sil teprve čekalo. O prvenství se ucházelo 8 družstev. Jednak známé tváře z Českých Třebové, z Ústí nad Orlicí a okolí, ale samozřejmě i z partnerských měst, což jsme rádi, z Bystrice Klocké a z berlínského Neuköllnu, který k nám přijeli. Zajímavostí je, že soutěžní družstvo z berlínského Neuköllna přijelo na kole. Na kole mohli přijet i největší favorité a několikanásobní vítězové z České Třebové, kteří se tentokrát proměnili v seniory a své mužstvo pojmenovali Cáco Starci. Obhájcům titulu z posledních 3 ročníků ale letos došly síly, když se neprobojovali do finále. Soupeři jsou čím dál tím lepší, ale jak to říkáme pořád, je to furt sranda a my jsme spokojení. My to bereme furt jako srandu a spíš zábavu. Takže dobrý. Rolování na trati dlouhé 222 metrů s balíkem vážícím okolo 150 kg vyšlo nejlépe hasičům z Horní Černé. Náročný to určitě bylo, že jo, co jsme si povídali, ty balíky už mají pár kilo proti nám a na začátku jsme byli trošku vyklepaný, nervózní, ale zvládli jsme to nějako, ke konci to bylo teda, ty zatáčky nás hodně rozsekaly. Nejrychlejší čtveřice nejenže předčila druhé Bejky a třetí Psi ze Suclavy, ale zároveň si vybojovala postup na podobnou soutěž, která se v září uskuteční v partnerském Berlíně Neuköllnu.